Já si říkám, že vlastně i já tě mohu tvořit. Kdo mě vlastně může tvořit? A začal jsem přemýšlet a pak jsem říkal, no tak tvořím asi sebe já nejvíc, sám sebe, že jo. A začal jsem přemýšlet, jak tohle téma uchopit a uvědomil jsem si, že vlastně máme v sobě jakýsi dvojče. Všimněte si dvojníka. Všimněte si, jaký myšlenky vás nejvíc iritujou, štvou. Ty, který nechceme. A čí jsou teda? Já mám sportovce, on mi usíná před olympiádou a samozřejmě zkazíš to. A on ví, že má spát. Ale ono tam něco chodí. Ale čí to je, když to není moje, já to nechci. No a jak jsem to začal si rozplejtat a uvědomil jsem si, já myslím, že my tvoříme nejvíc sami sebe. To znamená, i já tě mohu tvořit, ne. A vycházím z takového toho trošičku nadneseně citátu matky Terezy, která říká, chceš-li změnit svět, změň sebe. A já jenom provokuju a říkám, že v současné době je to daleko těžší než dřív. A o tom bych chtěl dneska trošičku hovořit a vyprovokovat takový úvahy. Víte, když si uvědomíte otylost, že znovu pak nikoho se nechci dotknout, ale dotýká se to téměř nás všech. Před 50-80 lety, všimněte si portfolio výběru potravin, bylo nějaké takovéto. V současnosti, dejme si, to je jasný, daleko víc možností v potravině. Řeknete si, ano, vývoj, evoluce, máme daleko větší možnosti voleb a tak dále. Víte, ale on je jeden problém. Ono v určitém okamžiku se dostanete do takzvaného bodu zlomu. Všimněte si, když budete zahřívat vodu z 30 na 50 stupňů, teplejší, no a co z 50 na 80? No a co zase, ale podívejte se z 99 na 100. Už není teplejší, je tam bod zlomu, něco se stane. S vodou nemůžu pracovat jako s párou, že? S motivací před 20 lety, současná motivace. A najednou se mi to začalo motat v hlavě. A uvědomil jsem si, že vlastně Darwin už měl pravdu, který říkal, že evoluce není postupný vývoj. Evoluce vzniká na bázi malých revolucí, skoků. A já jsem přesvědčen, že my procházíme tím skokem. A pojďme se na to podívat v tom jídle. Všimněte si, že od určitého množství výběru potravin, množství portfolia, můžeme jít dvěma směry, teď jsem to teď viděl tam na tom rotičku. My se můžeme přežírat. Já se nikoho nechci dotknout. Třikrát jsem tam běžel, abych tam viděl něco. A na druhé straně, my můžeme jíst, pozor, teď ty takový ty uvědomě, my můžeme jíst velmi zdravě. Toto dítě se nemohlo ani přejídat, ale nemohlo jíst zase ani velmi zdravě. Ty limity dávala doba. V současnosti limity jsou daleko širší. No jo, a kdo může za to, jakou cestou se vydám? Představte si tuto cestu. Radikální hedonismus Ericha Fromma. Máte na něco chuť, tak si to vemete, že jo? Ještě do igelitky si vemete. Přijdete, máte ve dvě v noci na pokoj, tam holky, ty už tam pijou, že jo? Ve dvě v noci přijdou pizza, go home, KFC, McDonaldy, co všechno si tam... K čemu to vede? Nadváha, otylost, diabetes. Nás to vlastně zabíjí. A víte, co je nejhorší, že tyto lidé, ty nemají to dvojče. Ty jsou sjednocený s tím dvojčetem, víte, co oni povídají? Oni by nejradši dokonce žalovali McDonald, že za to nemůžou, že jsou otylí. McDonald za to může. No jo, a pak máte typy lidí, kteří zase naopak umějí a vyzobávají si to zdraví. Co to ale znamená? Od 7 večer nejžídli až si tuky, cholesterol, blablabla, pohyb. Život s limitama. Život bez limitů. Šli s evolucí. Tady takyž byli život bez limitů, jenže ty limity dávala doba. Tady ty limity doba už nedává. A já, jestli chci žít tím směrem, kdy s tím dvojčetem svým, já se za chvíli k tomu vrátím, si rozumím, tak samozřejmě musím pracovat s limitama. Kdo umí pracovat v této době s limitama? Výuka angličtiny, pracovat na svých postavách, pracovat na tom, že jim zdravě, žiju nějaký život, smysl, bla, bla, bla. Kdo to umí? Člověk, který má buď morálně volní vlastnosti, to je takový ten makáč, co si řekne, no tak naučili mě to, tatínek mi říkal, že starší lidi se mají nechat sednout, že on nechce, ale nechá ho, protože má morál. Ale všimněte si, že to dělá z donucení, že jo? To znamená, to vyprchává. Chodíme do práce často takhle. 80% lidí v Čechách chodí do práce, která je nebaví. Hrozně smutný, že jo? Vemte si, že 50% života trávíte nasraný. Den má 24 hodin, že jo? 16 hodin jsme ve vědomém stavu, ale 8 hodin z toho jsme v práci. Nasraný.
50% života. Přesýpačky se otočily, sypou se, my se jednou dosypou a 50% sypání, on je nasraný. Tak samozřejmě, ale chodí tam. Morálně volní vlastnosti. No a pak máte druhou energii a to je daleko lepší. Ta by se hodila k matce Tereze. Je to láska, mě to baví. Všimněte si, když někoho baví vystupovat z komfortní zóny. No jenže jak to udělat? A my to všichni víme, že by bylo dobrý se hejbat, ale náš dvojník to nechce, že jo? Seď u té televize a buď tam a nehejbej se a začnej zítra. A nebo ještě lepší, já jim říkám silvestrovský typy, všimněte si. Od listopadu, ale roku předtím, prosím vás pěkně, říkají, že 1. ledna začnou. Dieta. Připravuje se na to x měsíců, 7. už zase žere. Další rok čeká. Takhle mám i kamaráda věčný angličtinář. Do 3. lekce, konec. Příští rok, znova. 25 let takhle jede. Ty 3 lekce umí, ale dál se bohužel. To znamená, uvědomil jsem si, tady něco jako nehraje, že jo. No já jsem si říkal, kdo vlastně to je? Kdo za mě rozhoduje teda? Kdo mě tvoří? Tak jsem to já. A pak jsem si kladl ty fyziologické otázky, ale hluboko jsem šel. Spáchejte třeba sebevraždu, že přestanete dýchat. Řeknu si, lehnu si, že teď těch sebevražd nám přibývá, bylo by to taky elegantní, oblečete se, lehnete. Ne, musíme skákat z mostu a pod vlak. Protože to nemáme pod kontrolou. Ale kdo jsem teda? No a začal jsem si samozřejmě klást tyhle otázky a došel jsem až k tomu svýmu coachingu, protože jsem si uvědomil, a pozor, teď přepínáme na takový filovášný, filozofický, já začal u Platona. Phaidros, Platon, podobenství, vozataj. Víte, co to je? Já jsem si, prosím vás, kdo to znáte, tak teď je moje podobenství Platona vozatajovi, abyste mě neskákali do řeči, že takhle to není. Vozataj je rozum. Náš rozum. Má dva koně. A ty koně, pokud si vememe teda vozataje, jeden je bílej, jeden je černý, jeden jsou pudy, jeden jsou instinkty. A samozřejmě logika věc, jestliže ten rozum umí ovládat oba dva koně, a ty koně ještě si musí rozumět, nemůže jeden jezdit doprava, jeden do půdy s instinktama, no tak samozřejmě jeho kůň, životní, pardon, vůz, jde ve směru evoluce. No jo, jenže to je ten problém. Co jsou ty půdy? Jsem to já? Jsme to my? Teď rozum ví, že asi 75-letý pán, takhle to řeknu, si se zamiluje do 25-letý holky. Rozumově, babička říká, ten ztratil rozum, nemá vozataje, pud ho převáží, on si udělá miminko, rozumově v 10 letech miminko jde na pohřeb. To znamená, pozor, a to jsou velmi chytří lidé, to není o IQ, to je o tom, jaký mám ty opratě od toho vozataje k tomu pudu, nebo emoce. Všimněte si, jak často i všichni z nás, věřím tomu, litujeme, když něco v emocích uděláme a pak si říkáme, co s tím. No a já jsem si vymyslel určitý techniky, jak ten vozataj, ten neokortex, ta šedá kůra mozková, ten rozum, tam, odkud pramení naše ego, jak má pracovat s těma půdama, emocema ve prospěch toho, abych se tvořil ve jménu lidstva. No a došel jsem, prosím vás pěkně, další moje zkoumání došlo k neurologii a uvědomil jsem si, my máme vlastně 3 mozky v jednom, ale pozor, Platon nám to říkal, bez CTčka, věděl to. Máme 3 mozky v jednom. První, pozor, my ho máme taky. Už před 250 miliony let přišly plazy. Evolučně víte asi, kteří přišli se svým takzvaným, dejme tomu název, plazí mozek. Jenže vy dobře víte, že evoluce plazem neskončila. Pokračuje dál a přichází savci. A savci ho obalují, ten první mozek plazí, obalují savčím mozkem. Tam právě se říká, máme paměť jako slon, proto sloni savci, že jo? Tam je hypotalamus, talamus,
to jsem se naučil rychle, abych vypadal vědecky. Takže tam máme věci, které jsou velmi zajímavé. No jo, ale my víme, že tímhletím naše evoluce ne. A nad to přijde vozataj, rozum. Šedá kůra mozková. Prosím vás pěkně, ale my tyhle ty mozky máme neustále. Tady je hrozně důležitý si uvědomit, že prodloužená mícha, plazí mozek a limbický systém, chcete talamus, hypotalamus, savčí mozek a nad ním je vozataj. No jo, ale víte, jak je problém? My z té šedý kůry mozkový nějak neumíme dolů to ovládat. Tady jsou ty instinkty a pudy v tom, v ty prodloužený míše, v tom plazi mozku. A teď co s tím? Ovlivněte si krevní tlak. To by bylo fajn přece to umět, nemuseli jsme k doktorovi. Ovlivněte si emoci. Na pokyn se odmiluju, zamiluju. Jdete domů, tak zase se odmiluje. Znáte? Znamená, máme to složitý vlastně. A já jsem si uvědomil, že my vlastně vůbec nemáme to pod kontrolou. A my furt chceme, aby zvenčí někdo toto... Víte, my lítáme na Mars pomalu a my neznáme sami sebe. Co tady nějaké ovlivňování zvenčí, ale pojďme zkusit ovlivnit sebe. To je ten základ, který vnímám. A uvědomil jsem si, že vlastně takovýhle problém máme. My nemáme pod kontrolou dva mozky ze tří. A ještě horší to je. My když to vememe do procent, tak se říká, že máme 4-5% psychických pochodů pod kontrolou, mentálních, víc ne. No a já jsem z tohohle přišel dál a uvědomil jsem si, že o tom už mluvili. Tady máte úžasný slide od Radkina Honzáka, tady ho dávám, abyste nemysleli, že jsem to okopčil. Já to okopčil, ale napsal jsem ho tam takhle. Takže všimněte si, jaký mozky on říká. Psychiatr náš úžasný, že jo. Taky má tři. Takže Platon, novodobej. Ale pak jdete dál. V Americe jsem objevil tady, ten má zase jezdce a slona. Ten to i přirovná. Vidíte ten slon, ty emoce, jak jsou daleko energetičtější než ten jezdec. Že? No a půjdeme dál. Tady máme teda toho slona, který on tam říká. To má krásný techniky, mimochodem. To znamená, já jsem si uvědomil, že lidstvo už hrozně dlouho vlastně hovoří o tom, jak pracovat sami se sebou. Jenže ta doba je tak explicitní, my furt chceme něco mimo. Všimněte si, my žijeme v nejlepší době lidstva, my jsme zaplavený blahobytem, ale nám přibývá spotřeba antidepresiv, existenciální vákua, syndromy vyhoření, frustrační tolerance klesá, vztahový problémy. Největší problémy ve firmách, které já řeším, jsou vztahy. Není potenciál lidí, že by na to neměli, že by nemohli dělat víc. U hráčů to samý v týmu, vztahy, to dělá ten výsledek. A my to všichni víme, a jak to chcete udělat? No, protože nás neposlouchají. Ty mozky pod náma, ty emoční. No a to je krásně. A dostal jsem se dokonce až k Nobelově ceně pana Kahnemana. Já učím behaviorální management a tam se samozřejmě jeho musíme dotknout. Pan Kahneman, úžasný člověk, který v roce 2002 bušil na vrata ekonomie a pomínal, prosím vás, proberte se, lidé se nechovají racionálně, lidé se chovají emočně. Jenže když se chováme emočně a neumíme ty emoce ovládat tím platónovským vozatem, jak teda se mám vlastně tvořit. A já si myslím, že tohle to by mělo být něco, co by mělo být takovým smysluplným z hlediska naší výchovy. Tady máte dokonce slajdy, které ukazují o tom opravdu 5%, pouhých 5%. Radkin Honzák dokonce hovoří o třech. A dostáváte se k tomu systému, o kterém mluví Kahneman. Takže všimněte si, jak všichni to mají vlastně spolu propojení. No a já jsem si řekl, a pozor, ono totiž to není jenom o těch opratích. Znova se vracím. Pudy, emoce, náš dostavník života někam jede. Ale ten rozum musí mít taky nějaký pravidla. Musí nějaké limity, etický. Musí mít hodnoty. Protože díky hodnotám uvidím peněženku ležet a nenapadne mi si ji vzít, ale napadne mi díky hodnotám, který v sobě mám. Mně nenapadne si vzít igelitku nebo lidi a nabrat si tady, kdo je nemá, tak si to klidně udělá. A všimněte si, jak si v tom nerozumíme. A já jsem přesvědčený, že v současnosti je bohužel krize hodnot, velká krize hodnot, která souvisí s tím, že ty hodnoty, které kdysi byly a směřovaly nás, a snažili se nás držet v nějakých limitech, což bylo například náboženské hodnoty, tak ty jsou ukřižované. A přišly nové hodnoty.
ale nikdo je nevypsal. Ale bohužel díky tomu, že neumíme vozatajem ovlivňovat půdy a emoce, tak jsou to hodnoty peněz, egocentrizmu, nemorálnosti, neetičnosti. A jak říkal Erich Fromm, nevidím světlo v tunelu. Já ho vidím. Děkuji vám za pozornost.